víno na čtyři a zpátky. A ještě jednou pravá strana a zpátky. Aby si nám tady ty holky nezasekly. No, abych je ještě odvezla zpátky na pravý. Vstávám sám a srdce ruce mám. Dívej, jak klidně se směj. Srdce v ruce tý, je ostře nabitý. A jestli bouchne, tak si bacha dej. Říkala, že máš asi 18 týmů celkově, všechno vymyslíš sama. Na co máš ještě tak čas? Už popravdě na nic, ale tohle je můj život, takže já bych to nevyměnila. Kdyby jdu nespěchat, tak já budu hrozně ráda, když ještě posadíme a kdyby šlo vás obejmout všechny na jednou. Já jsem na vás pak hrozně pyšná, atmosféra uvnitř na parketě byla opravdu strhující, o tom žádná. A já jsem hlavně moc ráda, že jsme jeli a já jsem se s váma moc užila a na všechny jsem moc pyšná. A my děkujeme.